Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa z Farmingu z 22. Je to informační díl. Bude se kupovat pozemek. Konečně, už jsme se na ně vydělali. A kupuje se tento. Takže my ho koupíme. Tak. A já bych se na něj podívat. Já si tam zadám. Příkaz a asi bychom tam. Jo, je to vlastně ten les, jak jsme sekali tu pole 31 kukuřici. Tak tam bude stát naše původní farma. Do začátku, než se vydělá nějaký prasčák, tak teďka parkujem. Pardon. Dobře. Jo, a teďka začneme šetřit na pole 20. To je tamhle dole u gravína. Jo, tamhle ten les, co je vidět před náma, tak ten jsem koupil a tam bude stát naše farma. Ta se, nejdřív se vykácí les, to budu dělat video. V nejbližší době. A tady se potom bude upravovat terén. Jo, bude tady asi jenom pár věcí, prostě na skladování obilí. Na přespání. Jo, si, jo, je prostě teďka je tma, už s tím nic teďka neudělám. Jo, a tady se bude prostě stavět farma pěkně. Bude tady pěkně silo na kukuřici, na siláž. Ta se pak bude prodávat, já ještě zkusím vyřešit stavění toho těch pozemků, jakoby budov na kravíny. Kdybych chtěl mít tady starší kravín. Na to se ještě pak musím podívat a... Takže teďka se pak začne šetřit na tu 20 teda pole. Jo, a tady vidíte cenu 6 milionů 121 tisíc. Takže to je další naše priorita. Na co se bude šetřit. Takže jo, já vám děkuji za zhlédnutí a u dalšího videa čau čau.